Chihuahua. Ladies and gentlemen. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Fire! Takže teď nás čeká poslední soutěžní čínský ohňostroj na Brněnské přehradě. Teď se vypnou všechny atrakce a začne ohňostroj Čína. Teď ve 22.30 ve středu. 6. června 2012. Už 10, 9. Co je to tady? 6, 5, 4, 3, 2, 1. A je to tady. Zatím teda nic moc. Zatím svobota.
to nějaký kouš, nebo ten mrak strašně nízko, že přes ten ohňostroj to, ten ohňostroj přesto moc není vidět. Proto to není ten ohňostroj pořádně přes ty mraky vidět. Škoda. Z těch mraků by to vyniklo líp.
moc vidět. Ale nic tam není vidět.